Tak, vítejte zpátky u Baldur's Gateu Siege of Dragonspear. Posledně jsme tady nějak tak dodělali tuhle tu oblast. Kromě toho, že tady jsou tři podezřelé objekty, které jsem ještě nepoužil, a předpokládám, že tyhle těchhle z těch pět plamenů dole by mohly být klíčem k jejich aktivaci. A potom tady je pro vás směrem nahoru. Corlas Chamber, tam jsem byl. Je tam taková bojová hudba, co? To je trošku zvláštní. Takže plameny. Já si myslím, že to bude pořadí. Žlutá, červená, fialová, červená, žlutá. Žlutá, červená, fialová, červená, žlutá. Tady už jsem to předtím otevřel, nic tam nebylo. Nebo možná, že tam něco bylo. Já se tam znovu. Já, takže. Žlutá. You are too far away. Žlutá. Družina získá předmět? Hele, získal jsem něco. Lit torch, jo? To jsou věci. Žlutá. Červená. Je počkat, ale já jsem jako přišel tu předchozí. Tak v tom případě to vypadá, jako bych tady měl doplnit fialovou torču. A mimochodem tady to vypadá jako ruka, to na zemi. Tak zkusíme fialovou. Protože ta vypadá jako, že tam chybí. Takže máme torč. To uloží. Typuju, že když si stoupnu sem, že by to mohlo fungovat. Předmět, jo. Magical purple flame. Můžu to někam dát? Co s tím můžu dělat? Magical purple flame. Sem to nemůžu dát. Nejsou tady někde takový ty otáčecí mechanismy. Na tohle nemůžu šáhnout. Můžu sát třeba do ruky? Ha. Co s tím můžu dělat? Hele, tady je něco nahoře. Aha. Odtamtud už jsem možná něco bral, ale nepamatuju si to. Schválně to zkusíme dát tam. Jo. Mimochodem, mám tam nasta. A, to je ono. As you sever Mephits, jump out of the lava. Tak to by teoreticky možná mohlo být ono. Tak jsme pauzu, takže jdeme útočit na meptichy. Já vím, že to je Mephit, ale říkám tomu Meptich. Kvé, to jsem udělal. Every now and then. Hele, twisting skeleton of an enormous worm coils against the farm. Takže je tady nějaká Next, řekne skeleton. Kostra Virma. A, tak tady jsem předtím nebyl. To je jedna věc. Jakým Ičko? Pořád to mám, tohleto. Můžu to dát třeba sem? Tu torč? Dal jsem jí tam a vypadá to, že nic neudělal. Já nevím, co s tím mám udělat.
Nějaká kniha na zemi. Já bych že téměř jistě... Chowkinlice.cz. Já bych že téměř jistě tady bude nějaký Hele, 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 co je tohle? To bylo předtím? Aha, tak to bude ono. Takže tam to asi mám dát a typu už to bude ta fialová. A jak to, že jsem si to předtím nevšiml? Burns with purple flame. A jak to, že jsem to teďko nezískal? Musím to tam odnést zpátky. Možná, že můžu mít získanou maximálně jednu tuhle tu věc zároveň. Takže si asi budu muset dojít sem. Tam to je úplně typicky RPGčkovský. Přesto, že to rozhodně nemusím řešit tuhle ty věci. Tak to prostě chci vyřešit. No a to bude asi ono. Typuju, že... Jo, je tady tenhle ten stan. No tak já typuju, že asi bude souboj, až tam přijde. Až to tam dá. Takže... Pojď sem. Dej tam fialovou torču. Ahaha! Mě nenachytáte. Tyhle ty hry už jsem hrál dostkrát na to, abych tam čul něco podezřelýho. Tak. Ty budeš hledat pasti. Pořád hledá pasti. A můj hlavní si stěžuje, že je unavený. Ty furt hledáš pasti. No jo, všude to je. To je dobrý, Emko. A tak to tam jde takhle vidět. Pasti žádný nevidím, já bych řekl, že už bych je asi viděl. Tady na těch knihovnách většinou nebejvají a tady jsou dvě truhly, tak já přijdu k něm. Myslím si, že čím blíž jsem k té teoretické pasti a k těm rychlejcím objevem. Tak oboje jsem vodem. Wow. Za prvé helma, za druhý plná plátová, ale a tohle to bude bitva téměř jistě. Ty krávo. Bladed skeleton a bone bat. Tak pojďte mu utéct. Cože, kdo to po mě střílí? A já tady kostlec. Super. Tak, ty... Asi moc healovat nebudeme. No a problém je tenhle ten bladed skeleton. Takže jestliže máme nějaký... Kyselina. Kyselina by na ně mohla fungovat. Kyselina bladed skeleton. Tak, vy všichni na bladed skeletona teďko pojďte. Protože ten bude asi celkem dost zraněvat. Počkat. Já se na to musím podívat. Obdržel 17 damage od Chafferdy. Od Kalída dostal něco. Obdržel sečnou zbraní. Shadow Soul. Hit points restore. To je Shadow Soul. Ježíš, tady ještě nějaký kouzelník asi. Takže pojďte zabít tady tohohle. Pojďte zabít třeba jeho. Nevyleveloval někdo? Shadow Soul obdržel hodně od Nýry. No, ale teďka už musíme začít healovat. Hele, máme jednu nymfu, jo. Pojď vyčarovat nymfu. Ty máš něco účinného, moc ne. Ty máš Larochovo menší vysátí. To znamená, že mu to zregeneruje pár životů, to je celkem málo podstatný, ale lepší než nic. Ty upíří dotyk, jo, toto nevím co, dáme Kai. A ty mágu, jo. Ty rozhodně uhni pryč. Můj hlavní by měl být úplně totálně všemocný. Ale nesmí umřít teda. Jo, hele, vypadá to, že jsem Wailing Soula, nebo jak se jmenoval Bladed Skeletona zabil. Tady Shadow Skeletona musím vyřešit. Ale můj hlavní teďko musí pryč. Já se bojím, že jsem přerušil to kouzlo, co? Rozhodně jedna z věcí, která by v této hře měla být, tak
měla být. Obdržel kysenu od Nýry, hit points restored. Dorn dostal za 19, jo, od Shaded Soula. Drain Light na Dorna. Jo, tady ještě nějaké, jo, to jsou dva velký kostlivci. Pro jistotu se vy všichni vyhýlujte. Jo, on je ten, tenhle ten, dobrý, ten je vyřešený. Tenhle ten prevít, totiž ten Shadow Soul, ten je healové furt. Vidíte? Hit points restore. Jo, a Dorn je skoro mrtvej, uteč. Zabijte ho. Můj hlavní už je taky skoro mrtvý. Pojďte na něj a holky, vy pojďte tady na skeletona. Točí na Shafrda. Skeleton Archer obdržel nějaký damage. Ne, mě někdo umřel, mě umřel Dorn. Ne, to dopadlo tak dobře. Ještě to mě štve. Já jsem samozřejmě mohl použít ten lektvar a bylo by vyřešeno. Počka, tak už víme tohleto, víme, že tam nejsou žádný pasti. Je, to je škoda. Co, tady jsem otevřel truhlu. Než jsem to třeba odemknul, otevřel jsem. Jo, počkej, je tam něco jiného, nebo to byla jiná truhla? Ne, je tam totež. Jenom jiná truhla. Safana obdržel od Shadow Soula. Toho Shadow Soula asi musím celkem rychle vyřešit. Já mám takový pocit, že asi tenhle zmatený příkazy na nemrtváky nebudou fungovat, ale vyzkoušíme to. Vypadá to, že nefungují. Takže pojďte zabít tady toho skeletona. Ty zabij, kde ten Shadow Soul? No tam nevidím, aha. Ale můj hlavní je zraněný. Tohle nevypadá moc dobře zatím. Jsem ho snad ještě nezranil, ne? Ale počkat, Bladed Skeleton smrt, tak jsem ho přece jenom zranil. Dělej hlavní, uteč. Pathfinding špatný. Ježiš, uteč. Ježiš Maria. Jahiro, ty prosím tě, vyčaruj tohle a vy všichni ostatní pojďte tady na něj. Má 3 životy z 85. Všichni na něj. A Jahiro, seslala jsi to nebo nedělej, sešli to? Ale můj hlavní je držený a má jenom 5 životů, to asi nedám. Ale už jsem vyčaroval tu nymfu. A Dorn je mrtvý. Je, to mě štve, jak jsem to poprvé nedal. Safano, pojď sem. Jo, tak ty teda preventivně už teďko vyčaruj tuto nymfu. Safano, ty pojď tam. Jo, ty zakásti třeba kůru na mýho hlavního. Hlavní má na sobě kůru, tak a teďko pojďte. Pojďte je zabíjet, jak to jen půjde.
No, mimochodem, Niro, ty tam třeba kástní ohnivou kouli. Ohnivou kouli tak nějak třeba sem. Je samozřejmě problém, že já nevím ty poloměry pořádně, jak tady jsou. Tak, Dorn je skoro mrtvej, protože ho možná zasáhla moje vlastní ohnivá koule. Dorne, zdrhej. Možná všichni zdrhejte. Ty se vyhýluj. Ty udělej Kai. Ty kyselinu na něj. Bladed skeleton mrtvej. Tak, to je další skeleton. Kde je nymfa? Jeden, dva, tři, čtyři. Tak nymfa je možná mrtvá? Vypadá to, že nymfa asi už umřela, to je škoda. To neudělala takový to má zhýlování. Kalita hlavní, musíte utíkat. Umřela mi Nýra. Je dobrý, že to není jednoduchý. Je blbý, že už to hraju po několikátý. Hlavně na poprvé to bylo úplně nejlepší. Já se teďko budu muset uložit s tou nymfou. Tak, nymfa. Zakouzli tohle na mýho hlavního. Poté, co to zakouzlí, tak to uložím. Je to tam. Uloženo. Otevřít. Pojď sem. Pokud se mi podaří je například odlákat úplně jednotlivě, bude to super. Ale už jsou tady. Taková zrada. Skeleton Archer totiž vůbec není špatný. Skeleton Archer Stonebat, nevím, ta Skeletonbat. Já dobrý. Už to není tak dobrý. Cože na ně dobře funguje oheň, co? Pojď to kásnout se. Shadow Soul, sotva zraněn, Stonebat. Pojďte zničit je. Kde je ta nymfa? Nymfo, ty zakázti prostě hromadný léčení. Mezitím vy pojďte sem. Ty zabij to soul. Dobrý, takže hromadný léčení se právě podařilo. Ty udělej tohle, ty udělej Kai. Chceš Nýra ještě znovu do něj. Vem si taky ten meč. Ty si taky vem meč. Tak, tady nějaký skeletoni. No a asi teďko půjdeme na tohohle toho. Ani. A on má podle mě umělou inteligenci napsanou tak, že má utíkat. Jo. Ne. Tak jak to uděláme? Třeba Jahira ho bude furt honit.
Dobrý, to je vyřešeno. Drain life na Shufferdu. Skutečně drainu life. A potřebuji, aby tam na něj šli ty největší bojovníci. Tak, teďko na něj všichni pojďte. Jo, mám ho. Za jenom 11 je to. Mám to vyřešený, quick save. Tak, můj hlavní... Tady jsou nějaký věci. Co si vezmeš? Ať nemají ty inventáře plný. Tak, ty tady máš nějaký klenoty. Tady jsem, hůlky jsou jedno. Nádoba je plná. Ten je nějaký klíč, to můžeme dát do svazku klíčů. Kve, podíváme se, co ty kostlivci měli. Ha? Vypadá, že to seklo. Co pak se stalo? A, dobrý. Ne? A. Mě není jasný, co s tím bylo, ale už to funguje. Takže tenhle ten tu, už tam asi ležel. Obyčejný obouručák, obyčejný obouručák, ten je myslím mrazící šípy. A teďko tady píše jenom obyčejný, jo, tak s tím třeba nejsem spokojený. A jo, tak to je všecko, pojďte se. No a třeba můj hlavní to může vzít a potom ty neurčený věci dá. Hele, co to je? Obouručák, to je dost dobrý. To dám Dornovi asi. Plná plátová, nějaká speciální helma. Asi. Nějakej Page of Sarivox Notes. To dělá co? My research, lot of merits. The marks have number 3, 1 and 4. Je. Yeah. Takže to musím fakt přečíst. Tohle to podle mě je návod k nějakému potom nějaký logický hádance. Bring a living nightmare to this land. I descend deeper. Temple of Baal. Living way. If I have time, I shall. Hidden room into a hidden room. Constructed by Maas, the Lord of Shadows is cunning. The marks he left behind. Number 3, 1 a 4. Tohle to by si chtěl... Hidden room. Temple of Baal, jo. Takže asi v nějakém Temple of Baalu, což podle mě bylo v takovém tom podzemním městě, což bylo ještě v Baldur's Gate 1, tak tam asi byl nějaký ten temple, jak se řekne temple, řekne chrám, postavený maskou. Maska je, já nevím, jestli je to přímo nějaký bůh, anebo jestli to je jakoby nějaký řád maska, stejně jako jsou Firing Fist, tak to je ohnivá pěst, tak možná maska je to nějaká obdoba. A potom, že tady jsou nějaký značky, které jsou za číslem 3, 1 a 4. Tak já se schválně nechám, abych na to nezapomněl. No to jsou nějaký dobrý lektvary. Potom potřebuji dát tyhle ty věci na určení níře. To vypadá jako sekera plus 1. Takže za prvé sekera plus 1. Za druhý. Obouručák a helma. Podíváme se na helmu pomocí kouzla. Unwaving purpose. Takže co to dělá? Dělá to armor class plus 1, to je dobrý. Imunita na zmatení, dobrý.
a jinak klasická věc, že to chrání před kritickými údery. Nebo armor class plus 1, to je dost dobrý. Takže někomu, kdo má obyčejnou helmu, můžu dát tohle. A imunita proti konfu. Třeba to, ne, ty máš Balduranovu helmu, to je dobrá. Ty máš zase tu změnu přesvědčení, takže to taky nejde. Takže to dáme třeba Jahire. Jahira, ta má chrání před kritickými, chrání před formami paniky a zvyšuje morálku, to mi není jasný, co. Takže takhle to vyměň, že jo, teďka je to lepší. Teda takhle je to lepší. A tohle to podle mě už nemůže nikdo nosit. Co je tam ten prsten? Je imunní. Jo, to je ten prsten volnosti, nebo jak se to jmenuje. A nádoba je plná. A ten obouručák ještě chci určit. Kouzlo. Jaký meč ruin plus 2. O 5% větší šance na kritický úder. A damage of slashing damage when a critical hit. A když dá kritický damage, tak dá ještě 2k4 damage navíc. To znamená, je to obyčejný obouručák plus 2, jo. Podíváme se, co používá Dorn. Ty máš obouručák plus 3. To znamená, že má větší pravděpodobnost trefy. Myslím, že takhle to je v pohodě. Ty to dokonce uneseš. A tohle to nemůžu určit. Takže já bych řekl... Dal jsem už všecko? Ještě ne. Hele, I shoot. Počkat. Abandoned City, to asi nechci číst. Já si to vezmu a nechci to číst. A v žurnálu je něco? The Nine Hells. Já to nechci číst, já to jenom otevřu, jestli mi to náhodou neaktivuje nějaký quest automaticky. Nebudu to číst, já na ten lore moc nejsem. Tohle to je taky něco jiného. Tak a teďko mě zajímá ten žurnál, protože Sarevok Secret, je to ono? I should watch for an old temple of Baal on my travels. Dobře. Ječko zpátky. Nymfa Kalid přetížen. Kalid přetížen Sekirko. Ty nejseš přetížena. No takže teď už bych měl rychle někam do nadzemí prodat všechny ty věci, co mě jako přebývají. To je myslím všecko. Takže tady je ten provaz. Po provaze vyjdu nahoru. Pořád jsem nenašel nějaký ten mech. Stairs up, anebo rope. Rope vede nahoru. Asi nahoru. Rope down to the chasm. Jo, tohle to je ta místnost, kam jsem se předtím nemohl dostat. To bude... A ne, už se sem můžu dostat. To je zajímavý. Takže zaprvé, hledej pasti. Hele, tady to vypadá, že ještě něco zatím. No, možná ne. Takže zaprvé, co je tohle? Hele, sakra, se něco vytvořil. Co je tohle? Kobalt Moss, novida, to je to, co on chtěl. Tady byla nějaká bitva zase s nějakým kostlivcem. Jednou by to mělo být v pohodě. Ten umřel. Měl nějaký meč. Teda měl sekeru. A dál si taky nic nenašla. Pojď to otevřít. Tady zamčeno. Odemčeno. Ochrana před kyselinou a lektvar ohnivé odolnosti. Tak a co se stalo? Odemčení zámku úspěšné. Angry Spirit. Pojďte na něj všichni. Možná takhle vy tři nalevo, nebo vy čtyři nalevo, pojďte sem. A v pohodě. Ty bláho, cože? Don skoro nepřežívá. Dobrý. Zničit. Dobrý.
Abre. A tohle jsem získal, že? Ja. Safána přetížená nemůže chodit. Safáno. Tenhle ten mos. Takže to tam potom dáme tomu kouzelníkovi. A jinak seš přetížená čím? Tady nějakým lektvarem. Ne. Jo, ona má, ona je totiž asi nějakým způsobem očarovaná. Vysátá vlastnost? Síla? Přejde to nebo ne? Já doufám, že to přejde. Já bych řekl, že to přejde. Schválně. Zatím půjdeme vyřešit tady toho kouzelníčka. A doufejme, že Safáně se to za chvilku vrátí do normálu. Protože jinak nevím, jak to udělat. Protože tady nevidím ty... On tady... On už tady není? Tady. Amon. Takže... Hlavní, pojď si s ní pokecat. Ahoj. Tadyhle... Jo, tady. Cobalt Moss. Takže našel jsem kobaltovej, nějaký ten Cobalt Moss. Dám ti to za odpovídající kompenzaci, nebo když mi zaplatí. Ano, to je ono, to řeknu. Samozřejmě, samozřejmě, tady je nějaký zlato za tvoje obtíže. Teďko je hotový ten lektvar. Zajímalo by mě, na co ho použiješ. No, to řeknu. Hele, dostal jsem za to 50 zlatých, jo, já mám 200 tisíc a dostal jsem 50. Nevím, co si řekl, že safe, nevím, co říká, že safe, ale savenul jsem si to. Tomb hidden. A, takže že toho prej použije na nějaký tomb, T-O-M-E. Tomb jako hrobka se píše T-O-M-B, ne? A tak předpokládám, že to bude asi rare tomb hidden away in. Nevím, no. Tomb. Prostě to použije na něco, co je schované ve svítící tvrzi. You seek entry to my childhood home. Ta tyko otázka, jestli hledá nějaký způsob, jak se dostat do místa, kde já jsem vyrostl. Tak to řeknu. Skutečně jsi vyrůstal v Candlekeepu? Řekni mi víc. Takže poslední možnost je, nic ti o tom neřeknu, nechám tě svým experimentům, to nechci, já se do toho chci co nejvíc zaplést samozřejmě. Byl to... Tady na první odpověď je, bylo to klidný dětství a hodně jsem se toho naučil a vždycky jsem se cítil bezpečně, což je v zásadě pravda do té doby, než jsem se dostal jakoby do té hry Baldur's Gate. It was boring, tedious place. Jo, tak jo, tak řeknu to první, že jsem se tam vždycky cítil bezpečně. A vychovávali tě tam ty mniši? Vychovával mě Gorion, což asi spíš není mnich. Přesně tak, ne, můj mentor Gorion. Přesně tak. A Sarevoch, Ankev. A Sarevoch ho zabil. Takže tam to je pravda, tato odpověď. No, tak řeknu to první, to, co je pravda. A nikdy jsi nebyl zpátky? Byl jsem tam jednou, nebylo to příjemný. Vyřešil jsem to tam a už jsem se nikdy nevrátil. Byl jsem tam jenom jednou, abych dohnal mýho vražedného nevlastního bratra. Je to dlouhá historie. A nebo vrátit se do toho mauzolema. To určitě neudělám z vlastního rozhodnutí, to ne. Tak řekněme třeba to první, že jsem se tam zatím nevrátil. Velmi dramatický, ano. Dokázal bych použít nějakou radu. Možná, že T-O-M-E je jakoby kniha nějaká, tom. Tomb a k tomb.
book of great value with, to gain entry. Takže, cože, but I like a book of great value with which to gain entry. Takže potřebuje nějakou knihu, aby se dostal do Candlekeepu, nebo dostala do Candlekeepu. A je to kvůli tomu, že tam je nějaký Netherys tomb, asi nějaká ta kniha, která má v sobě stránky s nějakýma schovanýma textama a na to právě má ten lektvar, pomocí kterého ty skryté texty objeví. Jo, takhle, ono je to totiž tak, že aby člověk mohl vstoupit do Candlekeepu, tak jim musí dát nějakou knihu. A teďko tenhle ten člověk, ta ženská navrhuje, že tím, že v nějaký již u nich existující knize odhalí další text, že se to dá jakoby považovat za to, že jim přinesla novou knihu. Co si o tom myslíš? Nejsem si jistý, ale můžem to zkusit. Ten odpověď je to takový pochybný, ty strážci nemají moc rádi takovýhle nejasný interpretace, anebo to nikdy nebude fungovat. A tak já řeknu, nejsem si tím jistý, ale můžem to zkusit. Je třeba to překládat? Tu mi Bible dle Google. No ale určitě to není, jo, je to potřeba překládat, jako já to úmyslně dělám takhle, aby i neúplně anglický lidi věděli, co dělám. Vím, že moje šance jsou malý, ale možná, že když se za mě přemluvíš, tak by to mohlo pomoct. Jo, mám tady už mám takovouhle přímluvu připravenou a možná, že tady nějaký ten Duke Janath, což je mimochodem ten člověk, u kterého teďko i Moena studuje, že by to mohl podepsat. Syn. Jo, takhle, to je zase přeložený. ale syn ze svítící tvrze by určitě měl ještě větší váhu. Cože, you would have me risk my... Přesně tak, proč bych riskoval moje dobrý jméno? Kvůli tobě. Rozmysl si to ještě jednou. Nebo není mi to úplně příjemný, anebo samozřejmě ti to podepíšu. Tady to máš podepsaný. Tak já na to řeknu, není mi to úplně příjemný. Dopis neříká... Nějak jakoby nemluví za tebe. Tvoje pověst nebude nějak ohrožená. Prostě to jenom vysvětluje moji situaci. Nepomůžeš mi? První možnost. Buď. No tak dobře. Tak jo, já to podepíšu, Belegrace. OK, díky. Hned vyrážím do svítící tvrze. Tady máš něco, že z toho cením. Získal jsem zase 50 zlata a nějaký zkušenosti. A no vlastně, takže to bylo zhodnocený, že jsem jí pomohl. Jo, a tohleto snížení síly už je pryč, takže teďko se zase pomocí tohoto provazu dostanu zpátky. Hele, i Moena. A healer, super. Pak je paní, už se blíží. Tome of Air Magic vlastně, no. A jenom to mě nenapadlo, že to píše takhle. Takže, co třeba nějaký to vyhýlování, bezplatný? Přesně tak. Jo, ale můžu si... Hele, peněz mám úplně nekonečno, takže já si všecko určím. Samozřejmě, že... A šípy ne. Destičkovou zbroj. Tyhle ty věci, které tuším, že mají větší hodnotu, než kdyby byly neurčený ochranný svitek, to ne například. Tady tyhle ty hůlky jsou strašně drahý. To je dobrý. Tady si můžu ještě něco koupit, ale vypadá to, že už tady nejsou lektvary zdraví. Je silnější obnova, což je fakt dobrý. Schválně, nemáme takovýhle svitky? Kamená kůže. Obnovu nemám, hele, tak já si koupím, zavřít kontejner, já si koupím jeden ten svitek obnovy.
Oživ mrtvé, ty jo. To, jak to, že oživ mrtvé je takhle levný? Beru všechny. Cože? Tak strašně levný koupit. Zmatené příkazy, ne, nějaký ochrany taky ne. Tak si dobrý. Uzdrav nemocného mě nezajímá, OK. Q. Pokecáme s Imoenou. Takže všechno jsme tady zvládli, teďko se vrátíme do paláce a tam si odpočineme. A první odpověď ne, ještě se tady rozhlídnu. Ten Duke Jeneth ho poslal Imoenu, aby tady našla nějaký kouzelný papíry a knihy. Tohle to jsem našel v Korlašině pokoji, což jsem našel v minulém dílu, takže to řeknu. A je to přesně to, co jsme hledali, řeknu to tomu Dukovi, hned tak se vrátí. Přišel jsem o předmět, můžem teď jít? Ano. Jdeme. Takže super, konečně to je hotový, všichni Saravokovi spojenci jsou mrtví, co tak budeš dělat? Cokoliv, co mi mečový pobřeží připraví, nebo nejdřív budu týden spát. No. Seek ways to expand my power, anebo to, co vždycky dělám, budu hledat způsoby, jak zvětšit svoji moc. To je dobrý. Tak, teď to je celkem nic, mám u tebe strach, taky se o tebe bojím. If I were... kdybych o tebe přišel, nevím, co bych dělal. OK, tak to řeknem. Doufejme, že se k tomu nikdy nedostaneme. A jdeme nahoru. Kolash is defeated and the last of Saravat's influence died with her. Your foster father, Gorion, has been avenged. With the exception of your friend Imoen, those who helped you thwart your half-brother's schemes drift away from you, returning to their lives. The first time since you left Candlekeep, you have the opportunity to reflect on the astonishing turns your life has taken. Though you are fettered by the rulers of Baldur's Gate, a sense of unease plagues you. You can't help but hear the rumors, the whispers that you share the same dark blood as Saravok. Some hint you killed your half-brother, not for the good of the city, but so you could usurp his place and his power. For the moment, however, your persecutors' voices are drowned out by an ever-growing number of others with more immediate concerns. Every day, more refugees driven from their homes by the servants of Kalar Argent arrive at the city gates. Many have stories of the Shining Lady's grace. All have tales of her followers' wrath. Attend day, Korlaj's defeat, you retire to your chamber in the Ducal Palace, your thoughts troubled. You wonder what effect Kalar's crusade will have on Baldur's Gate, little knowing how close at hand the answer is. Takže teďko jsem to asi úplně nepochopil, ale říká mi, že všichni kromě Imoen mě opustili. Takže je teoreticky možný, že všechny, který jsem měl teďko v partě, budou pryč a budu mít naopak v partě jenom Imoenu. A taky říkají, že, jak se jmenuje, nějaká ta, něco Argent, ta ženská, ta, co vede nějakou tu křížovou výpravu, tak, že je krutá a že někdo říká, že i... No, to je jedno, že má nějaký pozitivní vlastnosti a... Prej mě znepokuje myšlenka na to, že sdílím krev se Saravokem a nějaká jeho názor, že jsem to nedělal, abych jeho zastavil, ale abych já sám měl víc moci. Fakt, že Imoen? Jsi vzhůru? Jsem to Imoen. Co se děje? Všechno v pořádku? Už jsem vzhůru? Anebo vím, kdo seš?
Ne, nejsem vzoru. Tak řeknu, co se děje, je všechno v pořádku? Nevím, to je ten problém. Jenom jsem nervózní kvůli tomu, co se děje ve městě. Strašně moc lidí utíká před tou křížovou výpravou na severu. A myslím, že jsem slyšel nějaký zvuky před mým pokojem. We can't fall victim. Strašně moc jsme toho zvládli a přežili jsme to. Tak teď přece se nemůžeme stát obětí strachu nebo Duke. Co je Duke sakra? Nějaký hrabě? Něco takového? Vévoda? Možná vévoda je Duke? To jsme ve vévodském paláci. Pokud se něco stane, tak každopádně tohle to je nejbezpečnější místo. A nebo zvuky? Jaký zvuky? Tak řekneme zvuky, jaký zvuky? Nějaký kroky, možná nějaký mumlání, asi to byl jenom sluha, teďko se připadám vlastně. Teďko jsem to slyšel znovu, slyšel jsi to taky? Budu to zkontrolovat. Nechtěl jsi právě ten plate armor, máš ho několikrát v inventáři. No to jsem samozřejmě chtěl, ale pochopitelně tam v nějakém podzemí jako nebyl obchodník. Takže to nebylo komu to prodat. I'm gonna go check it out, takže. Já to uložím jako novou hru. A to tak jako SOD 2. To je nový save. SOD 2. Uložit. Kapitola 7, 25 dnů, 1 hodina? To je zajímavý. To je úplně jiný čas, než byl předtím. Takže tady něco je tady. Hahaha, cože? Jak to, že je, tam jako, chce mi říct, tam budou všechny předměty? Se zbláznili? Tam jsou prostě všechny předměty, jo. To je výborný. Já mám jenom to, co jsem měl na sobě a jinak komplet inventář. Já nemám žádný peníze, takže v zásadě řekl bych, že teďko je jakoby restart. Teďko přišel Siege of Dragonspear, co je tohleto. Treasury note. Nebo nějaký dopis, řekněme, z ministerstva financí, z královské pokladnice, něco takový. Jo, a to je ono, to je ono. To je vysvětlení. Takže je tam napsaný, že všechny peníze, které jsi měl, dostaneš na základě předložení v týhletý tohodle toho papíru. A je to v palácovém sklepě a je tam nějaký ten pokladník. A taky to říká, že v té truhle vedle mě jsou všechny předměty, které měli moji kampionioni. Jak to tady vypadá? Zkusme se podívat na tohle. Hele, Shafardas Chamber a Immuence Equipment. Takže podíváme se. Takže určitě chci sebou tohleto. Určitě chci zlatý kalhoty, ty nikdy nedám z ruky. Další. Tohle chci. To jsou v zásadě jenom věci na peníze. Takže se podíváme na inventář. Tohle to jsou. Toto dám sem a tohle to jsou všechny ty nádoby na různé věci. Takže jdeme za Imoeno. Ale tady jsou taky nějaké věci. A. Jsou tam nějaký stínový zloděj. Ha. Takže prostě zautočí na Imoenu a tenhle ten týpek jim rozkázal, tímhle jsem zlodějů Matí zabil. Hele, zrada, tady nějaký. Je mrtvej?
Hala, i Moena vypadá asi celkem mrtvě. Corvin. Zpravidla vždycky, když má někdo portrét, tak buď ho můžu dostat do družiny, anebo je to extrémně důležitý člověk pro příběh. Palác je pod útokem. Put her down, quick. Zničit. Tak to jsem zabil. Jsi v pořádku? Ano, ale Imoen potřebuje pomoc. Who are, kdo jsi? A nebo to si necháme na později, teďko musíme jít pryč, možná tady jsou další zabijáci. Tak já řeknu, Imoen potřebuje pomoc. Léčitel tady bude za chviličku. Jsem Shael Corvin, teďko jsem kapitánka ohnivý pěsti a nějaký nepřátelé se pronikli do paláce. Is everyone else, jsou všichni ostatní v bezpečí, moje kamarádka je zraněná. Rád bych si ten příběh poslechnul, kdyby moje kamarádka neumírala. No, takže jo, řeknu to. I moje rana nevypadá, že by na tom byla tak strašně zlé. Fenster, nějaký klerik, už sem jde. Ne, radši nebudem riskovat, přivedu Fenstra. Bude to bitva, nebo? To je ta, tak to je tato ten Duke Gina? Fenster a ostatní léčitelé se starají o raněný dole, mám nějaké vědomosti o healování a lektvarech, možná můžu s něčím pomoct. Vévodo, Jenathe, o co se děje? A nebo cokoliv, co můžeš udělat pro Imoen, prosím řekni mi, jak můžu pomoct. A nebo nepotřebuji tvoji pomoc, to ne. Tak jo, tak řeknu cokoliv, co můžeš udělat, abys pomohl Imoen. No a v zásadě ty zabijáci měli otrávený zbraně. Co můžu udělat, abych pomohl? Pomož týhletý ženský a zajistí, že palác bude v bezpečí. Budu v druhém patře, dám ti chviličku. Tak já se schválně podívám, jak jsem tam s množstvím léčení. Jsem na tom dobře a všechny ostatní věci stejně mám takhle u sebe, že? Jo. OK. Nemám žádný peníze. Tak a prej tady je někde, jo, tady jsou schody, už to vidím. Jo, ale já jsem ještě se nebyl podívat na tyhle ty předměty. A taky jsem se nekoukal, co je to na zemi. Takže za prvé, co je tohle? Nějaký pergamen. Přečteme, co je tady. To jsou Imoeniny věci, to je taky dobrý. Já si přece jenom vezmu všechny tyhle ty věci na rychlost a věci na healování. A jinak se dá asi předpokládat, že pak budu mít Imoenu a že pak Imoena asi, že ji asi pak budu mít družině. Imoen leží na zemi. Pořád, že... To ti jako musí stačit. Nějaká kniha, historie hlubiny, ale to je v češtině najednou. A historie Amnu. Mimochodem, Baldur's Gate 2 se jmenuje Shadows of Amn. Neboli to ono. Neboli stíny nad Amnem, řekněme. A něco se děje. Takže Corvin, strážník ohnivé pěsti. Takže asi jdeme zabít tohle toho, co je nejblíž. To jsem zabil, to je dobrý. Podívám se, jo, mám zregenerovaný všechny moje schopnosti. To je dobrý, ještě zabiju tohle. Takhle celý obcházíme.
ale celkem podařilo. Tak, pojď asi pokecat s Corvinou. Byli to všichni? Myslím, že jo. Nějaká rada, která je dole, budou chtít vědět, že jsi v pořádku. Podíváme se jako vždycky, co tady leží. Další láhev vína. Další láhev vína, tak to asi stačí. Vypadá to, že teďko to asi budou, že to je takový vyplnění prostředí, jako je ve Skyrimu. Že tam jsou prostě nepodstatné věci. Šípy plus jedna, no dobře, tak se vezmeme. Historie severu, to je všecko. A tady jsou schody dolů a tady... To vypadá jak schody nahoru. Kam to může vést? Ha, tak to jenom byly další schody, kterých jsem si nevšiml. A jaký krvavý brnění ten týpek? Let us begin. You know your host, Duke Belt, and Grand Duke's L10 and M-Tar Silver Shield, I believe. Začněme. Předpokládám, že znáš našeho hostitele, vévodu Belta, velkovévodu Eltana. Eltan mi je co říká, ne? Eltan a Entar, to jsou tak podobné jména, že já si úplně matně rozpomínám, že to asi bylo v Baldur's Gateu jedničce. Takovýhle dvě podobné jména. Znám vše. Jsem rád, že vás vidím živý a zdravý. Tohleto nějaký zabijáci se mě snažili zabít. Přestaňme s těma zdvořilostma. Velkové vodo Silver Shielde. Cože? Nebyl jste zabit? Asi byl v Baldur's Gateu jedničce zabitej, to si nepamatuju, tak to se ho nezeptám. Jo, známe. Kdo je ta mladá dáma? Tak jo. Takže nějaká mladá dáma, kterou tady nevidím, možná že to je tadle. Tak to je ta Entarova dcera. Co vím, Kaelar Argent, to je ono, já si pamatuju to Argent, že jo, to je jakoby stříbro. Ale Kaelar, jo. Takže dobře, Kaelar Argent, co o ní vím? Ne tak moc jako velitel ohnivý pěsti, nebo... Cože? To nevím, tak jo, řeknu, asi toho nevím tolik, jako to je nějaký velita. Koukal se na jedno z těch zabijáků a nějaký slunce, nevím co je kresty, asi nějaký řekněme vycházející slunce měl vypálený na předloktí. Což je symbol týhletý Argenty. To je zajímavý, že má nějaký svítěcí brnění, vidíte to? Jak to pumpuje? Cože, ta křížová výprava už je v Baldur's Gateu? Myslel jsem, že jsou aktivní jenom na severu. A to řekne. Byli, ale něco se změnilo. Ta křížová výprava zničila nebo přerušila obchod na celém mečovém pobřeží. Aha, takže před pár týdnama poslali stovku ohnivých pěstí, aby se přidali k vojákům z Waterdeepu a Daggerfordu a aby
se vydali na Kejlářinu Tvrz, která se jmenuje Dragonspear. Neboli Siege of Dragonspear, obléhání Dragonspear začíná dávat smysl. Rozhodně ne... Se vyjádřím k chatu, je vhodný si koupit GTX 1060, nebo se dá čekat, že cena půjde pomalu dolů. Ne, nedá se to moc čekat, klidně si ji koupit, to je dobrá karta. To nebude stačit. Řady těch křížáků se rozrostly. Poté, co byla železná krize, to je děj Baldur's Gate 1. Tak už teďko jsou ty strážci ohnivý pěsti. No, už jich je málo. A přesto všechny dostupné lidi posíláme na sever. We would have to join them. Takže budeme se k ním muset přidat. A hrdina Baldur's Gateu je zase povolaný pro ochranu města. Neboli já. Tak. Jsem připravený to vyslyšet. Nebo posledně jsem málem umřel, když jsem město zachraňoval od Sarevoka. Proč bych měl pokoušet osud a zahrát si se smrtí dvakrát? Ježiš, tohle to jsem přeložil tak dobře. A nebo je mi úplně jedno, co se stane s městem Kejlárou, anebo tou jí propadenou křižáckou výpravou. Tak jo, tak já řeknu OK, jsem připraven to vyslyšet. Super, věděl jsem, že jsme do tebe důvěru vkládali správně. Co? It's a passable likeness. Tomu nerozumím. Tady z nějakého toho asasína, z nějakého toho zabijáka jsme našli nějaký pergamen. A tomu nerozumím, buď vypadá jako ty, anebo možná popisuje tebe, tomu nerozumím přesně. Taky jsem jeden takovej našel. Takže já jsem byl cílem těch zabijáků. Aha. Kejlár poslal zabijáky do vévodského paláce. Za mnou. Tak. Ale já jsem tak... To je jedno. Lovable. Fault in one was, tak je takhle, takže ta zbraň, která zranila Imoen, ta byla myšlená pro mě, Kejlár za to zaplatí, kdy ta expedice vyráží, a to je moc složitý, takže taky jsem takovej našel, takže já jsem byl cílem. Nepůjdeš sám. Ohnivá pěst ti pomůže a i víc. Vím, kde se nacházejí některý tvoji bývalí spolupracovníci. Tady kapitán tě k ním dovede. Captain Corwin, což je ta ženská, která to je tadleta? Nebo tadleta možná? Nedokážu si představit žádný lepšího společníka. A dobře, dáme to. To říkáš, přestože mě sotva znáš. Až budeš připraven odejít, běž k hlavní bráně paláce. Děláš Baldur's Gate tu velkou službu, nikdy na to nezapomeneme. Hej, over here. Takže zajistil jsem palác, ale pořád je ještě nebezpečný. Nebezpečí tady. V tom. Rendering office of Shafra. Takže tady len si jakoby jsem dobře popsaný já. Takže asi to je fakt o tom, že mě měli zabít. Takže já teďko potřebuji najít, kde jsou nějaký ty moji bývalí spolupracovníci.
Co je tohle? Historie hlubiny. Tady je něco. Beru. Come over here, talk to me. A takže ski evidentně budu mít nějakým způsobem. V družině, protože se takhle furt o mě hlásí. Vévoda Eltan, tady je Corvin. Co to je? Tohle to je ten hlavní vstup? Já. Tady, stairs down. A tam chci, protože tam říkali, že je nějaká ta pokladnice, ne? Ha. M. Ha. Korlasina celá. Nahoru. A tady je ta pokladnice. Takže jdem tady proskoumat. Q. Strážník ohnivé pěsti Krysa. Já jdem se s ním pokecat. A asi ani nepotřebu. Sakra, cesta. Korlaš. Cože? Korlaš na mě jde útočit? Co jste za blbost? Cože? Slyšeli jste to? Ha. Co je tohle? Klíč od cely. A Korlaš asi teďka uteče. To tak vypadá. Nikdy mě znovu neuvězníte. Ty jsi ten, kdo mě dostal sem do tohohle pekla. A já to odpovídám. Tvoje vlastní trestní činy tě sem dostali. Snažil se převrátit město se Sarivokem. Musíš za to být potrestaný. Ale je to asi furt ženská, co? Co? Peklo? Posledně si bydlela v kryptě, tak vévodský palác pro tebe musí být velký upgrade. Fireworks, insurance. A nebo tentokrát dopadneš hůř, než si dopadl minule. Tak řeknu to první, že to máš za to, že jsi se Sarivokem dělala neplechu. A stejně jako já tě potrestám za Sarivokovu vraždu. Taky jsem byla překvapená, že jsem nešla do vězení, ale do vévodského paláce. Myslela si, že se ke mně budou chovat férově. Taky jsem neočekávala žádný slitování, ale nepředstavovala jsem si tenhle horor. Cože? Tvrdí, že se k tobě nechovali dobře, že tě mučili? No, řekám to, ale to nechci čít. Nic lepšího jsem neočekávala, jsi zoufalej, teďko to skončíme. Tak, jdem na ní útočit. Tak, I must defeat Korlaš once again. Proč furt utíká, neutíkej. Já přerušil jsem kouzlo, je to super. Vidíte, mimochodem, podívejte se na to, ona totiž... To je důvod, proč já chci mít ten cep věku. Protože tady vidíte, že ona na sobě má nějaký kouzlo, teď už ho nemá, ale měla na sobě zrcadlový obraz. A to funguje tak, že každou ránu, kterou se trefím, místo toho, abych ji zranil, tak jeden ten zrcadlový obraz se odstraní. Ovšem, tady vidíte, že obdržel jeden bleskem zranění, jedno zranění bleskem od Šafrdy. Což znamená, že tyhle ty speciální útoky, jako nějaký to očarování, například toto je elektrikou, může být oheň, kyselina, jed a tak dále, tak to některé tyhle ty speciální vlastnosti ignoruje. Takže a díky tomu jsme jí teďko přerušili kouzlo. Takže proto já chci ten cep věků, abych měl co největší pravděpodobnost, že mágům budu rušit kouzla takhle. Pojď se utoč. Ne, sakra, něco se stalo. Já jsem umřel? Co to sakra je? Vždyť jsem byl úplně nezraněný. Silná náklonost? Cože? Tady vůbec není napsaný, že bych měl nějak umřít? Co to sakra je? Quick save, Shafrda. Co to sakra bylo? A dobře, jdem
S ní vyřešit. Cože? Teď už nebudu ten rozhovor procházet znovu. Za prvé vezmi si ten klíč, za druhý pojď ji zničit. Jo, a teďko jsem nějaký zmatený. Vidíte, mám na sobě, co to je, Erko? Mám na sobě zmatení, ano. Takže, nebo teďko nemůžu svýho hlavní ovládat. Takže teďko tady můžu takhle sedět s roztaženýma rukama a čekat, co se stane. To je fakt nuda, jako. Se sílá třpitivý, jako tam to je úplně zbytečný. No, teďko jsem zabil Krysu, to je výborně. Fakt mi vysvětlete. Jo. Fakt mi vysvětlete, jak mě předtím zabila. A znovu? Silná náklonost? Silná náklonost na mě udělala a tím jsem... To je zajímavý načíst. A tím jsem umřel. Ksa, to je Kalol. Čau, Ksa. Moc se nesměj. Tam je buď nějaký bug, anebo je tam nějaká vlastnost, kterou neznám. Tady je ten fireball, takže... Právě, ať mě s ním nezraní. Škoda, že tohle to není nadabovaný, jako co jiného by mělo být nadabovaný. Čekaj, dáme Kai, tady mám Kai. Kai znamená, že snad všechny moje, něco, že mám po dobu 10 sekund největší hody kostkou a všechny trefy, které udělám, jsou automaticky kritický zásah, něco takového. Je to prostě úplně absurdní vlastnost útoku s mečem. Pane bože, ale mám na sobě slow, což je špatný. Můžeš na ní zaútočit? Ježiš, to je špatný. Jako hrát hru, která standardně je udělaná pro více postav s jednou postavou, když ji pořádně člověk nemůže ovládat a nemůže s tím nic udělat, to je fakt na prd. A teď mám na sobě strach zase, jak si daleko v téhle hře. No ale teďko hraju asi tak třetí hodinu. To je fakt úplně na prd tohleto. Prostě na mě... Tomu protivníkovi nemají dávat takovýhle kouzla, když já ovládám jednu postavu. Já teď se nemůžu nic udělat. To je úplně na nic. Úplně to... Totálně to kazí zážitek z té hry. Jo. Ale dobrý, už na sobě nemám ani tu pomalost. Kamenou kůži jsme prorazili, ale teď už umře. Je mrtvá. Už chápu, proč ti říkají hrdina. Jsme tvými dlužníky, pane. Jo, tady, pane. A nic to nebylo. Ale vy mi řekněte, kdo to byl. To ne, to víme, že jo, kdo byl Korlaš, takže to ne. Co se tady u devíti pekel stalo? Did she have help? Měla... Pomáhal jí někdo, anebo... pracovala sama, no třeba to. Byla sama. Doppelgangers, cože? Doppelgangers only other prisoner down. Jo, a jediný ostatní vězni jsou doppelgangerové. A ta celá, ta je pořád zamčená a nijak nemohl s Korlaší komunikovat. Mysleli jsme, že byla zabezpečená. Manacles rewarded. Manacles? Nevím, co je Manacle. Hersa reinforced. Nějakým způsobem získala magické schopnosti, aby unikla. Desperation. Zoufalství je mocná motivace. Nejlepší bude, když řekneme tady nějakému vašemu velitelovi, co se tady stalo. Asi tak.
Captain Emesy. Takže je tady nějaký kapitán Emesy, který z toho nebude spokojený. Mě zajímá, nic nemá, jo. Korlaš is finished forever. Menekl jsou pouta, takový okr. No vidíš, takže já se vezmu tohle. Kvéčknu jsem to. Ale ten si nějaká zbroj. Všichni mají plátový zbroje najednou. Tady ten by teoreticky mohl být ten doppelganger. Hele, to je ono. Je tam venku někdo? Who's in there? Já vím, že to bude... Já se tam, kdo tam je. Ale téměř jistě je tam ten doppelganger. Jsem důstojník z Flaming Fistu. Musíš mi odsud dostat. Jak ses tam dostal? Ne. I was told, přesně tak. Bylo mi řečený, že celá tady dole hostí nějakýho doppelgangera, takže to řeknu. Tak jo, teďko budem mluvit upřímně. Můžu ti toho hodně nabídnout, abych, když mi dáš svobodu. O svobodě doppelgangera? Myslíš, že jsem blázen nebo hloupej? To ne, rozhodně. Jediný, co ode mě dostaneš, je... Violent. No, prostě nepříjemná smrt. To ne, tak já řeknu, osvobodit doppelgangera, myslíš, že jsem blbej nebo hloupý? Jestli mě nemůžeš osvobodit, tak nemáme o čem se bavit. Cože? Jak to, že, co to sakra bylo? Jak to, že jste otevřelo? Takže, teďko už se přestrojil, jdeme k věci. Aha. Takže, pod budovou železného trůnu jsem zajistil, jsem tam uschoval nějaký zbraně a jiný cenný věci. Když mě necháš žít, tak to bude všechno tvoje. Žádný takový. Já už teďko mám reputaci asi 4 nebo něco takového. A myslím si, že když to klesne pod 4 nebo pod 2, takže budu... Že ode mě odejdou lidi z mý družiny, takže já se musím držet tak nějak okolo neutrálu nebo spíš k dobrýmu. Takže určitě doppelgangerovi nebudu pomáhat. Takže to ne. Sensor revok, no change. No, nepřesvědčíš mě svými lžema. Přesně tak. Přijde den, kdy budeš litovat tohleto rozhodnutí. Nemáš žádnou představu o tom, co jako odhazuješ. Dobrý, já jsem to zavřel. To je v pořádku. Tak, co tady vidím dál? Tady... Nic není... Tady nic není... Tady to vypadá, že nic není... A jo, jasně, tady je ta pokladnice, kde prý mám svoje peníze. Ophilis, a co je tady? A takže to jsou schnilý pytle s obilím. Takže this noc. jak některé věci přeložili. Šafrdo, vítej. Co tě sem do té pokladnice přináší? Well met. Takže za nedlouho půjdu na nějakou výpravu. Chci si vybrat svoje úspory. Don't be coy. Nevím, co je coy. Proč si myslíš, že lidi tak do pokladnice chodí? Chci svoje zlato. Dej mi ho, net. No tak já budu slušný, já mu řeknu, že se plánuju vydat na výpravu a že si chci vzít své úspory. Ha, chceš své peníze, že jo? Jestli budeš tak laskav... No, přesně tak, prostě pokud budeš tak laskav. No, teď už to zavání tím, že tam bude s tím nějaký problém. No, říká, že je malý problém, jako momentálně ho nemá. To je znepokojující. Stálo mě opravdu hodně obtíží všechno to zlato získat. Skoro mě stálo můj život. Víc než jedenkrát. No, jdem to říct.
Pořád nevím, co se stalo. Ježíš Maria. Sázel na nějakýho psa, který pětkrát za sebou vyhrál. A měl vyhrát znovu. Ale potom se něco stalo a nevyhrál. Cože, ty jsi vsadil moje zlato na nějaký psí závody, všechno zlato? Rovnou to řeknu. Abych pravdu řekl, tak jsem vsadil i všechno moje zlato a to jsem prohrál taky. Moje jako on to svoje zlato. Jsem schopný ho pro tebe získat brzo, velmi brzo. A hlavně to neříkej Vévodovi Beltovi, jinak ztratím své místo. On ztratil 200 000 zlata mýho, jo. To je asi tak 100 000krát víc, než může být jeho plat, takže žádný takový, jako tohle toho rovnou bonznu. Kdyby to bylo 5 000 zlata, tak to třeba neřeším, ale za 200 000, to jako se zbláznil, ne? To teda žádný takový. Přesně tak, ztratíš víc než to. Řeknu. Prosím, dej mi trochu času. Získám to pro tebe. Slibuju. Jediný, jak to může získat, je, že udělá něco nepoctivého. Vzhledem k tomu charakteru, co já hraju, tak s tím nesouhlasím. Já potřebuji, aby... Prostě to je nepřijatelný. Nemůžu něco takového dělat. Půjdu rovnou teď a přinesu ti to. Půjdu teď. Potkáme se před palácem s těma penězma. Než odejdeš. My misfortune. Jo, takže před palácem prej by tam měl být. Tak to asi, to je blbý, no. Můžu dovnitř? Nemůžu. Odemknout taky nemůžu. Ale můžu zkusit vyrazit dveře. Nepodařil si vyrazit dveře. Tak to asi nepůjde. No jo, no. Takže musím najít nějakýho tady, toho Duka. Jak on se jmenoval. Sluha to nebyl. Ta Sky říkala, že chce, aby si se mnou pokecala. Strážník ohnivé pěsti, další sluha. Sluha, strážník ohnivé pěsti. Entar. Ne, Entar není on. What? Šafrda. Co ode mě chce hrdina Baldur's Gateu? Jak je vám, pane? A jak je Sky? Sky je tady ta holka, se kterou jsem ještě nemluvil. Chtěl bych, abys mi řekl tvé myšlenky, co se děje s městem, anebo přeju si 100 000 zlata a teleportační kouzlo, aby mě dostalo daleko od Kejlářiny křížové výpravy. Cože? Pokud mi to nejseš schopný dodat, tak mi řekni všecko, co víš o té křížové výpravě a té slečně, co to vede. To ne, že to je nesmysl. Takže já se zeptám, zajímalo by mě, co víš o tom, co se děje městu. Kvůli tomu, že... Kvůli té křížové výpravě je tady strašně moc uprchlíků. A bude jich ještě víc, až se vydáme na Dragonspear. Fakt špatný ten pseudofrancouzský přízvuk. Nevíme, jestli Kejlářiným cílem je ochromit Baldur's Gate, ale každopádně to vypadá, že si to podaří. Máme nějakou představu o tom, jako co je jejím cílem? Nebo? Budou ohnivý pěsti schopný udržet mír, když mají své jednotky takhle rozprostřený? A nebo musí být zastavena? A bude zastavena. Dáme pěkně do pozoru. Když to ode mě chtěla. No, přesně. Je mi úplně jedno, kdo Kejlár zabije, hlavně ať to je rychle. Teďko mi musíš omluvit. Tak to bylo celkem o ničem.
S tou Sky se musím pobavit, Jospel, Corvin, sluha. Nevím, kde je Jospel, s tím jsem ještě nemluvil. A to pán nějakého kouzelníka podle hole v ruce. It's bad business, terrible business, all of it. Nějaký špatný obchod, good day to you, a terrible business, what is? Takže, jaký je špatný obchod? Jsem příliš deprimovaný teď mluvit. Dej mi chvilku. You should try to cheer Jospel up. Tak schválně. Tak schválně. Že se mám snažit toho nějakým způsobem rozveselit. Dobrý den. Vypadá to, že každou chvíli nastane nějaký konec světa. Domy jsou pálený, uprchlíci naplňují Baldur's Gate a nevíme, co dalšího je ještě na cestě. Odkud přichází tyhle zprávy? Nebo kdo pálí ty domy? Nebo proč je tady tolik uprchlíků? Nic moc. Takže odkud přichází ty zprávy? Ze severu. Kejlařina Kruza, křížová výprava. Už přemohla ten Dragonspear Castle. Bridgeford za chvíli padne, pokud ještě nepadnul. Dragonspear Castle, přesně tak, to by mě zajímalo. Nějaký dobrodruh Deiros Dragonspear, ten zámek postavil na hraně Highmooru. Mezi Waterdeepem a Baldur's Gateem. Umřel už dávno a už dlouho je to ruina a jsou a poblíž chodí jenom banditi a nestvůry. Do té doby, než na křížová výprava se toho zmocnila. Říkal si něco o místě, který se jmenuje Bridgeford? Aj. Je to nějaká usedlost u Bejrskir, u mostu Bejrskir během Day of Troubles. Nějakých období problémů a je to s velkýma písmenama, takže to bude asi nějaký jakoby období v dějinách. Během období problémů, kdy Cirik a Baal, což jsou oba bohové, když tam soupeřili, útočili na sebe. A od té doby je tam voda jedovatá. O Dragonspíru jsme slyšeli a ještě se tě chci zeptat něco jiného. Cože to? Nevím, že se ho zeptáme co dalšího. Vévodové svolávají nejsilnější a nejlepší z celé země. A za chvilku tu křížovou výpravu potlačíme. Doufám, že se ta situace vyřeší v náš prospěch. A nebo takové myšlenky nikomu nepomůžou. Dej se dohromady. Tak řekněme třeba to první, že scháníme nejlepší, abychom potlačili tu křivou výpravu. A je tady ještě něco jiného, co ti můžu říct? Coming in from where? Odkud přichází? Ne, už mě nebaví se s ním bavit. Dobře, získal zkušeností? Dozvěděl jsem se něco o křížové výpravě od Jospel, takže já si to uložím. Podívám se na Erko, jak jsem. Zbývá strašně moc tisíc zkušeností, takže s Jospelem jsem mluvil. Už tady ani není. Eltan, že se pokecáme s Eltanem. Vítej, jak seš na tom? Celkem dobrý, a ty? Nejsem zvyklý na to, že se mě lidi jen tak snaží je zabít, ale mohlo by to být horší. Přežiju to. A já mu řeknu, jsem na tom celkem dobře, a ty? Takže poté, co jsme porazili Sarevoka, doufal jsem, že bude mír.
nějaká filozofická myšlenka, že no, je nějaká filozofická myšlenka, že vždycky si musíme v noci pamatovat na to, že bude zase světlo, řekněme. Kejláře říkají zářící paní. Darkness, no dobře, tak jen třeba to. They are disrupting commerce throughout the Sword Coast, and our people suffer for it. Tenhle to bylo zvláštní, tadyhle nadoboval jenom tu druhou polovinu. Pouze málo lidí by dokázalo přežít takovou sílu, která je teďko sloučená proti ní. Doufejme, že ona není jedna z těch, který by to přežil. Přestože se s tou rád povídám, jsem teďko potřeba jinde. Až půjdeš někam pryč, vezmi sebou Corvinu. Takže, já pořád chci najít, zaprvé se Skyou musím pokecat. Potom Lia Janeth, to je ta, co má s Imuen něco společného, ne? Ahoj, jsem ráda, že tě vidím v pořádku. Jsem tak v pořádku, jak jen můžu být na to, že jsem byl teďko cílem atentátu. Přesně. Sice měli otrávený zbraně, ale ten jet je smrtelný jenom pro nějaký slabý osoby, což i Moena není. Je znepokojivé, že se tak jednoduše dostali do paláce a že Kejlařina moc sahá až tak daleko za Winding Water, což asi bude nějaká řeka. Co víme o jejich plánech? Říká, že vykonává, že je pouze nástrojem bohu. Ale jakých bohů? To je věcí názor. Zase říká, že nemá čas se s náma bavit. Ne, takže už jenom poslední, s kým jsme se nebavil, je Sky. Tadle paní. Ten portrét je taky jeden z těch, který je možný si zvolit při vytváření postavy. Takže téměř jistě to bude taky NPCčko, který můžu mít v družině. Takže nejpravděpodobně mít Corvin a Sky. Ty obě dvě tyhle holky můžu mít u sebe v družině. Pamatuješ si mě? Určitě si mě pamatuješ. Fakt si Sky nepamatuju. Jakože vůbec. To si... Samozřejmě Sky. Ale proč si tady? Pamatuju si, že tě unesli posledně, když jsme se spolu bavili. To si nepamatuju. Možná, že to v ději Baldur's Gate 1 bylo, ale nepamatuju si to. Obávám se, že si to nepamatuju. Už jsme se potkali? A přesně, no. Takže Ski, ne Sky. Jsem Ski, ráda tě poznávám. No, já to by taky. Slyšela jsem, že se zbavil s tátou a s ostatníma vévodama o Kejlár, když jde do Dragonspíru. Ano, why not? Shining Lady enough. Takže Kejlár a já máme nějaké věci, které musíme vyřešit. Tatínek ti asi všechno neřekl, zmínil například, že Kejlár může být jednou z Bálových dětí. Neřekl, to jsem si myslela. Teďko tady nemůžeme mluvit, víc si povím za chvilku. Ha. All I can do.
Takže až budu někde v nějakém soukromí, tak asi mám čekat, že za mnou Ski přijde. Tady je Corvin. Tady je Entar Silvershield, to je plně ten její táta, ne? Eltan, Jospil. Tak jsem kvéčknu. Já teďko schválně půjdu v opatrovejš, myslím, že tam nic není. Sluha, strážník. A ten, tak asi už půjdu ven a uvidíme, co se bude dít. Takže teďka ještě pokecám s Corvinou. A pak jdeme ven. Corvin. Baldur's Gate čeká, Shafrdo. A vypadá to, že i nějak někteří moji předchozí společníci na mě čekají taky. Některý tvé společníky jsme našli, ale někteří byli mimo náš dosah. Který z mých společníky se vám podařilo najít? Cože? Bard? Nějaký Bard, který se jmenuje Garrick, tak to si fakt nepamatuju. A potom, cože? A pair of near duels, named near duels. Tohle to nevím, co znamená. Safana, což je ta zlodějka, kterou jsem měl teďko jenom chvilku, a Koran, to si vůbec nepamatuju. Jsou v taverně, která se jmenuje Elf Song. The Witch Dinathair and their bodyguard Minsk are staying at three old cakes. Takže čarodějnice Dinahaira a její bodyguard Minsk jsou u třech starých, u three old kegů. Já si nejsem úplně jistý, jestli když jsem to hrál, jestli jsem náhodou Minska nezabil. Já vím, že jsem tady měl nějaký hrozný problém v tom Baldur's Gate 2 jedničce, že on se jmenoval Kagan se jmenoval, že jo? Myslím, že Kagan a Minsk, že mě nějakým způsobem opustili. Kagan, protože jsem nestihnul včas splnit jeho úkol, přestože jsem nevěděl, kde ho splnit. A Minsk, protože taky něco takového, protože jsem, jasně, já jsem už šel za Dinatairou, ale než jsem tam došel, tak mi Minsk řekl, nestačil z toho, tak tě opouštím. Takže Minska jsem asi nezabil. A toho Kagana asi taky ne? Tak asi jsem nikoho nezabil. Takže Elf Song a Three Old Cakes musím. Jo, a jo, počkat, takže strašně moc věcí. Taky mnich jménem Rasát, toho si pamatuju. Toho jsem potkal někde relativně na jihu, ale nikdy jsem ho neměl v družině. Is currently working at the, takže u trůní, u železního trůnu pracuje. A taky někoho, kdo se jmenuje Tiax, máme na velitelství ohnivý pěsti. Já si to tyho nepamatuju všechny ty místa, kde jsou. A co Kalita Jeheira? Goron chtěl, aby mě chránili. A jo. Zprávy jsou takové, že jsou někde na severu, užívají si tam spolu po železní krizi. Zase mikrospoiler. Kalida a Jaheiru tady nejspíš nepotkáme, protože na začátku Baldur's Gate 2 je podezřele potkáme. Víc nebudu říkat. A nedokázala si najít Níru, divokýho mága? Těžko se přehlí... Dá se těžko přehlínout. Stačí se podívat na nejbližší hořící cokoliv. A nebo co Vikonia? Vikony jsme taky neměli, když jsem to hrál. Takže hlavně ta Níra, jako tu bych chtěl, ta je dobrá, tu mám rád. Čau, Barry. Fires. Že prej u Boarskýrskýho mostu. Že prej u nějakého Boarskýrskýho mostu jsou takovýhle neočekávaný ohně, takže možná, že tam Kalid Jaheira, Vikonia mě nezajímá. A co když potřebuju nějaký zásoby? Sorcerer's Sundry's Den, I can get you there. Tohle to je nějaký obchod podle mě v Baldur's Gateu. Tak jo, jdemeš. Buď blízko. Ulice jsou teďko úplně plný.
a je to totální sen pro chmatáky, říká se chmaták kapsářovi, prostě pro kapsáře a vrahy. Vyjdi ze dveří, jestli chceš, budu tě následovat. Takže. Jo, takže bude mi pomáhat, to je dobrý. A recruitment drive. Můžu najít několik, takže u Three Old Kegů, počkat, kam to zmizelo. Fakt mi štve, že tady teďko není kapitola 8. Fakt nevím, proč je to tady furt kapitola 7. Kde to je? Recruitment. Three Old Kegs, Elf Song, Iron Throne a Flaming Fist Headquarters. Já teďko nebudu odpovídat otázky o počítačích, teďko streamu hru. Takových lidí! Chvilku. Kůň, strážník ohnivé pěsti, tady někdo umřel. Tak za prvé, měl by tady být ten týpek, který mi slíbil, že mi sežene peníze moje. Není. Chci mluvit s Korvinou, aby se ke mně přidala. Ať půjdeme kamkoliv, jdeme tam rychle. Je malý rozdíl mezi zhlukem lidí a já nevím, jak se to řekne, takový ty lidi, jak se tomu řekne, jo? Když se ten zhluk lidí rozhodne, že budou dělat zlý věci, jako že třeba vypálí obchod. Nevím, jak se to řekne česky, mob. A kam jdeme? You tell me. Jo, to je super. To mi řekni ty. Takže máme za úkol získat vybavení a spojence pro cestu na sever. Rašemi Adventures Weekend. Jo, takže buď můžeme k Three Old Kegům, nebo Elfsangovi, nebo Iron Throne Building, anebo se když tak můžeme vrátit do paláce. Tak ne. Follow me. Tell me about these. Barda nechci. Klerik. Dobře, jdeme pro klerika. Jdeme Rašemi per. Ano, to je ideální. Dinaheira a Minsk. S Minskem si aspoň trošku porozumím. Ona by mohla být užitečná, ale mám pochybnosti o něm. Dostal už pořádnou řádku ran do hlavy a je teď nevypočítatelný. Minsk si totiž myslí, že Bů je miniaturizovaný obří křeček. A kde to je? Takže půjdeme do Flaming Hist. Já už se z toho chci nějak dostat. Follow me, to je ono. Tak, Q. Mko. Takže co je tady? Exit, Vévodský palác. Ty, nevím co je. Mapa světa. Aha, neboli teďko je jakoby omezené, Baldur's Gate Siege of Dragonspear, neboli omezená mapa. Takže není možný se dostat do úplně celého města Baldur's Gateu. Ale je možný se dostat do Iron Throneu, do Flaming Fistu, do toho Elfhelm Songu a tam se obchod. A tady je u tří kegů, tak jdem tam. Já musím se dostat na stranu mapy. Flow me, jsem říkal. Hele, Ophilis, to je on, Šafrda. Tady jsi, jsem tak rád, že tě zase vidím. Ophilisi, krvácíš, co se ti stalo? Přesně, to je ten, co mi má dát ty peníze. Měl jsem to, Šafrdo, měl jsem tvoje peníze. Zapomeň na peníze, Ophilisi, kdo ti to udělal? Nebo měl jsi? Nelíbí se mi, že jsi říkal měl jsi. Takže to řekneme, že se mi nelíbí to, že mluví v minulém čase. My tense is making you tense, laughing, blah, ribs are pretty broken. Takže je nějaký zmlácený. Měl jsem tvoje peníze. Říkal jsem ti, že je seženu a takže jsem to udělal. Ale než jsem měl možnost ti to přinést,
Zautočí na mě. Zautočí na mě Rafien. Nevím, co je Rafien. Takže kde se to stalo? Co mi můžeš říct o těch Rafienech? Řekneme na to. Byli to utečenci prchající od té křížové výpravy. Slyšel jsem jednu, říkala, že půjde k Three Old Kegum, kde je mimochodem i někdo, koho chci v družině, takže tam půjdu. A bolí je to, bojí je to. Now the day had gold to spend. Jo. Takže jdem tam, no. Půjdem tam. Get in the palace, find a cleric. Vrať se do paláce, najdi si tam klerika. Ulice nejsou bezpečný. You are a kind muž. Tak dobrý. Děkuju. Splatím ti to. Just a little more time. Potřebuje víc času. A teďko potřebuje nějaký léčení. OK, takže půjdem k těm kegům cestovat. Takže jednak u těch kegů jsou nějaký ty rašemy, nevím, jestli to je ten Minská Dunahyra nebo někdo jiný. A taky tady někde budou ty lidi, kteří ho okradli. Kůň, hele, tady nějaká krabice. Ha, můžu to vyrazit? Úspěšně se ti podařilo vypáčit zámek. A je tam kožich zimního vlka. A tady jsou mimochodem stoky, které už nefungují. Kudy se vstupuje dovnitř? Co je tato? U tří sudů. Jako mě fakt nevyhovuje, že tady není úplně jasně vidět, že tady jsou dveře. Když zmáčku tabulátor, hele, to je Robel, tady někdo, kdo má jméno. Gold, Dirla, Louis, ajajaj, tyjo, tohle to jsou téměř jistě ty, se kterými já pak budu bojovat. Takže nejdřív budu chtít přibrat někoho do svý družiny. Jo, tady odsud můžu pryč. Jsou tady nějaký jména, šafrda, kůň, nejsou. Takže půjdu dovnitř. Kůň, Robel. Pokecám s Robelem, pak půjdu dovnitř. Předpokládám, že se ke mně přidá Minská Dinahyra. A předpokládám, že tyhle ty lidi napravo... S těma pak budu asi bojovat. A, slyšte. Tohle to je nějaká ta hospoda, nejlepší hospoda v Baldur's Gateu. OK, to mě nezajímá. Jdem dovnitř. Počkám tady na tebe. Kde je Dinahyra Minsk? Jsou v pokoji ve třetím patře. No, až potom vyjdeš ven, nechoď moc daleko, ať se mi nestratíš. Takže jsem tady. Čara Korvin, takže kdo je Čara? Co umíš udělat? Chci koupit něco na chlastání, skutečně to je jenom chlastání. To mě nezajímá. Tohle to by mohl být obchodník. Ježišmarja, takových lidí. Ale já si nejdřív vezmu Dinahyru a Minská bude. Tak, tam to je asi druhý patro, možná tohle už je první patro, takže tady by mohl být, jo, Minsk, super. Minsk. Ano, poznává mě. Ano, jsem to já, Minsku. Už jsme se dlouho neviděli. Jestli jsem taky nadšený z toho, že je vidím. Tak tohle to je, že půjdu bez něj, ne. Bylo mi dobře až do dnešního rána, teďko se vydávám na cestu a byl bych rád, kdyby se vydal se mnou, to řeknu. Ano. Takže vezmu s sebou Dinahyru, she's there, excellent, takže taky si s ní chci pokecat. Cats.
Takže mám jít za něm asi. Já si s ní chci pokecat. Proč? Ona se s ním nebude bavit o Buovi. A proč jsem tady já? Potřebuju tvoji pomoc, Denahir. Potřebuju tvoji společnost, potřebujeme na sever. A chci, aby ses ke mně přidala. Ano, budem čelit Shining Lady. She tried to kill me. Snažila se mě zabít a skoro zabila někoho, koho mám rád. Takže ta Shining Lady je důvodem, proč Denahira je ještě pořád tady v té oblasti. Protože se snaží přijít na to, co se děje. Přijímá moji nabídku. I s Buem. Super. Tantalang. Bude trošičku... Bude se začíná strachovat o to, kvůli tomu, co některý lidi dělají. Není tak dobrý. Já nevím, jestli to kvůli tomu, že mám reputaci 4 a on se ke mně teďko přidal a tím mi rovnou automaticky říká, že mám tu svoji reputaci zlepšit. So. No, tak asi to je ono. Tak řeknu, že budu pomáhat ostatním. Díky, bude spokojený. Takže Minsk a Denahira se ke mně přidali, super. A oba dva vylevelovali, super. Minsk R. Na jakém je levelu? Úroveň 1, jo. Téměř, jako na 100% jsem ho měl na vyšší úrovni. Ty seš, Denahira je úroveň 4, to moc nechápu, proč. Ona má zkušenost, ona je prak, jo, a je to co? Je to invokátor, což je specializace z nějakého mága. Zákonné dobro. Neutrální dobro. Level 1. A tenhle ten používá obouručák. Obouručák, palca, dlouhý luk. On střílí lukem? Boj dvěma zbraněmi? Co to je za debilitu? Má obouručák a boj dvěma zbraněmi? A jak to, že má 1, 2, 3, 4, 5, 6 dovednostních bodů na úrovni 1 jako hraničář? Co to sakra je? Boj dvěma zbraněmi? To je úplně nesmysl. A nemůže víc na obouručák. No, dáme dvouruční zbraň zcela jasně. OK. Už je na úrovni 8. To dává smysl. Když se podívám na péčko, a vidíte to? Tak protože hraničář, tak hraničář na vysokých úrovních začíná dostávat přístup k, tuším, že druidským kouzlům nižší úrovně. Takže dáme jedno velice lehká zranění, zapamatovat. A je to Denahira, tu chci taky vylevelovat, neboli Erko, level 4. Level up. A má prák, ještě jí dáme díku, nebo jí dáme hůl? Dáme jí hůl. OK. A to je všecko. A teď když dáme dvojitý Včko, to jsou vizardský kouzla, máme jenom magickou střelu a hřící ruce, jo, to je na prd. Co je hřící ruce? V úhlu 60 stupňů, neboli to zraňuje, je to takový malý AOEčko. To určitě nechci, chci magickou střelu. Level 2, smrdící, to fakt nemáš jiný kouzla než tyhle ty blbosti? To je zoufalý, a nemá vůbec žádný kouzla třetí, čtvrtý, pátý úrovně? To je zoufalý. Ale má celkem z životu, tyjo. Takové, když to srovnáme s Nírou? A nemáte ani zbraň. To je Minskové. Jsou nějaký svitky, takže něco celkem užitečného.
Dej Dina Heře, nebo dáme jí celý tohleto. Tady je Minsko, je. Takže, zelený jsou věci, které ještě neumí a může si je zapamatovat. A takže ochrana před kamením mě fakt nezajímá. Magická střela to zrovna už umí. Kamená kůže. Do baťohu, rozptyl magie do baťohu. Naděj neviditelnost mě nezajímá, odolej strachu mě taky moc nezajímá, zrcadlový obraz dobrý. Neviditelnost nic moc, rozmazání nic moc, pavučina nic moc, dotyk gula proč ne. Neviditelnost dobrý, spěch super, ohnivý šíp super. Drž osobu, nemůže umět, protože jak je invokátor, tak má opačnou školu magie zakázanou. Sádlo nechci, infravědění nechci, určení chci, koule nezranitelnosti chci, tajné slovo dělá co? Zruší ochranná kouzla, to nechci. A ty stanna. Tak doufejme, že se jí tohleto podaří obsat. Ne. Fakt mě štve, že tohleto nejde entrem potvrzovat. Ježiš, tyhle ty nejlepší kouzla nedokázala. Aspoň se jí podařilo tohle. Ježiš, to je zoufalá, ta je tak zoufalá. Ježiš, znovu nedokázala? Tak, když máme dvojitý Včko, tak by měla mít, takže určení. Místo hořících rukou a tohodle dáme určení. Zapamatovat dále. Rozhodně nechci smrtící mraky. Máme nějaký... Proč nemůžu vybrat? Zapamatovat. Tady user interface vypadá zvláštně. Tady beru všechno ohnivý šíp. Level 4 tajné slovo. Level 5 ani nemám furt. Zoufalý. Uloženo. Tak, podívám se, co je tady za vybavení. Vůbec nic. Kniha. Nějaká paní. Co tady děláš? Tohle je soukromý pokoj. Omlouvám se, nevěděl jsem, že to je obsazený. Okamžitě odejdu. Dobrý, jdem pryč. Hned odejdi. Až už jste já. Jo, takže mám být mimo ten pokoj, to je spící trpaslík. Kniha, nuda. Tady je nějaký lord. Mám několik nápadů, jak vylepšit fungování města. O tom nepochybuji. Už je čas na to odstranit nějakou radu 4 a začít v městu vládnout my. Ticho, někdo tady je. Ty tady, tohle je soukromý pokoj. Ty jsi Šafarda, ne? Hrdina Baldur's Gateu, co tady děláš? Pokud chcete zrušit radu 4, tak já chci být součástí té nové rady, nebo toho nového vedení. Lepší otázka je, co vy tady děláte, přesně. Co přesně jsi slyšel? Zrada proti vedení města. Treason against... Jo, slyšel jsem, že plánujete zradit vedení města. A nebo slyšel jsem nějaký šlechtice, code pickle proti vedení města. Jsou to takový pickle, jejich součástí bych chtěl být. A nebo... nic, co bych neslyšel mnohokrát od Sarivokova pádu. Rada je slabá, musí být odstraněná.
No, já řeknu, že to je treason, že to je zrada, nebo no, zrada na to vedení, protože já mám pocit, že teďko to vedou takový ty Lord Entan a Eltar a tyhle ty, a s těma jsem podle mě za dobro, takže ještě se na pořábu za dobro. Good noc, dobrou noc. Navrhuji, že to budeme řešit někdy jindy, dobrou noc vám všem. Jediný místo, kam půjdeš, je do vězení. Pokud si myslíš, že se vzdám bez boje, tak se radši myslí znovu. Asi na mě bude útočit. Já, útočí na mě. Já fakt doufám, že mi neklesne reputace po tomhle tom. To je všecko. Omráčený, selhání mora. Všichni nám leží na zemi. Obdržel 6 nesmrtící zranění od Minska? Jo, takhle, ono je to nesmrtící, protože asi do něj mlátili rukama. Jo, a ten je taky rukama. Aha, tak to jsem zabil. Aha. Proč by ne? Seditious letter, to nevím, co je. Tam to je plášť ochrany plus jedna. A nějaký boty, který neznám. Takže tady nějaký dopis. Jo, tohle to je, to už jsem měl, to je o informace o tom, o té pokladnici. Lord Maxwell. Přesně tak, že vyzvou vévody Baldur's Gateu. Eldrick should also be joining us. Burn this letter. Eldrick, jo. Takže tohle je důkaz, že kvůli pikle. Ty boty mě zajímají. Hodně mě zajímají. Eldrick, jo. Schválně se podíváme. Tereon. Tak možná až někde potkám nějakého Eldricka, tak ten taky kvůli pikle. Refugee, Ozil, Hastus, to je všechno? Kuchař, to je všechno. Ithil Katarlin, toast je přípitek, takže tady s nějakýma asi ožralama se pokecáme. Všechno, o všechno přišel. Ty. Ho there's ty. Cizinče, pojď se s náma zachlastat. Vypadá to, že už jsi celkem ožralej dneska v noci, kamaráde. A proč bych nebyl? Máme ruku nad hlavou, máme střechu nad hlavou a jídlo a pití. Víc než jsme měli za celou dobu, kdy nás zářivá paní dostala z trolích spárů. S tím, že trolí spáry jsou zase nějaký místo. Přijel jsi nedávno. Do we owe the feast to me friend? Jo. A povídej, pane. Znáš nějakého člověka, který se jmenuje Ophilis, což je ten člověk, který prohrál moje peníze v sázení? Ophilis, známe ho velmi dobře. A tak jsem je našel. Drž hubu, Berhali. Ty, kamaráde. A ty. Znáš Ophilise? Takže. Dostali jsme přímo k věci. Možná máte moje peníze a chci je zpátky. Rovnou to řekneme. Promiň, můj pane. Belong to any, but
pokud bychom věděli, že ty peníze patřily komukoliv jinému, než těm vévodům, tak bychom je nikdy nevzali, teda nepřijali. To znamená, že se snaží zakecat, že to ukradli. Nezajímají mě tvé, nezajímají mě vaše výmluvy, zajímají mě moje peníze. Nemáme to zlato. Tadle ta vaše hostina je samozřejmě je výrazná, ale přece jste za to nemohli utratit všechny moje peníze. Znovu připomínám, že to bylo 200 tisíc zlatých. Cože, this is the first decent meal. Že to fakt utratí za to všecko, jo? To je blbost. Kecaj, jo. We took the treasure's gold. A prej, že to rozdali i ostatním. Tomu fakt nevěřím. 200 tisíc to bylo. Bych si celý Baldur's Gate za to mohl koupit. Takže jste zbytek zlata dali těm, co to potřebovali. Je to nesmysl, to prostě je naprosto nemožný. Myslím, že ti to nedochází, panáčku. To nebylo Ophelisovo zlato, který si ukradl. Bylo moje a já ho teď potřebuju. Přesně. Potřebuješ ty peníze víc, než ho potřebovali lidi, kteří hladoví v ulicích? Myslím, že je nepotřebuje, že to jenom chceš. Tvoje zlato zachránilo mnoho životů, anebo jim aspoň ten život prodloužil. Jestli musím být potrestaný za tohleto, rád budu a budu vědět, že jsem to použil na něco dobrýho. A pokud nebudeme zabitý, tak aspoň v té celé budeme mít střechu nad hlavou a jedno jídlo denně, což je víc, než máme momentálně. You will not see a cell, pauper's grave. All that waits you is a pauper's grave. Pauper. Nevím, pauper je podle mě loutkař, ne? Puppeteer. Pauper, nevím, co je pauper. Takže budeš v hrobě, to neřeknu. You did what you... No, tohle to je, užijte si to jídlo a myslete na mě dobře do konce dnů. To ne, you had me. Přesně tak. Možná, že jste to mysleli dobře, ale co chudák Ophelis. Zbyli jste ho, že to sotva přežil a to je útok a kradení. Běžte dolů a vzdejte se kapitánovi Corvinovi. Přesně tak. Máš pravdu. Potřebovali jsme, co jsme si vzali, ale to nás neomlouvá. Teďko se půjdeme udat. S Bohem. Předpokládám, že mi za tuto domluvení vzroste reputace. Družina získala zkušeností, což je dobrý. Tak to se celkem podařilo. Ještě nemůžu ukládat, dokud nezmizej. Už můžu. Hele, to je nějaký obraz. To je podezřelý. Ježiš, to je tak podezřelý, že je něco v obraze. Ha. Nějaký drahokamy. Co to je? Tady jsou schody dolů? Tam nejsou vidět. Asi jo, hele, tady je Corvin, tady je Sailor a Lucilla. Ještě pokecáme s Lucillou. Katarína, pokecat s Katarínou. To vypadá spíš nějakou šlapku. Every good noc. Přeju ti dobrý večer, chceš něco z baru? Samozřejmě.
A ty nechci nic pít. Máš někdy problémy s nějakýma těma lidma, co tady o to starají? Většinou ne. Bellow Glyn to tady spravuje dobře. Jsi pěkná ženská, musíš dostávat hodně pozornosti. Ale musíš tady mít i někoho, kdo dělá problémy, ne? Já a všechny ostatní servírky jsme zkušený lovkyně. Dokážeme se o sebe postarat. Já sám jsem zkušený dobrodruh, určitě jsem lepší než ty. Takovýhle rozhovory tady nemáme rádi. Chceš něco k pití nebo ne? Teďko ne, děkuji. Okay, to bylo o ničem. Ha, nějaký další na... Ježíš, můj hlavně to je zasekle. Co to sakra je? Proč to je zasekle? Takže pokecáme tady s Austinem. Nemůžu. Cože? Bar fight. That's it, get him. I could talk the bartender if I want to put a stop to this fight. Or one of the captains. Takže musím si pokecat s barmanem anebo s nějakým kapitánem, abych přerušil ten boj. Pokecat s barmanem. Zastavte, všichni se uklidněte. Je tady hrdina Baldur's Gateu. Ten titul je trošku velký, jaká je hodně velkolepý, udělal jsem jenom to, co muselo být uděláno. OK. Dobře, můžeš mi pomoct s tímto tady uklidnit? Ithil. Nechci muset volat Ithila a ostatní lidi. Lucilla, což je nějaká ženská, to není žádnej tu. Nic, o co by se směl starat, nepleť se do toho. Bar by poš teda, boj by poškodil bar, lidi by mohli být zranění, aspoň co to vyřešte venku, nebo. Proč bojovat, když můžete chlastat? To je všecko, co říkám. Sedněte si a chlastejte dál. Začínám se o to starat, uklidněte se, anebo o 10 sekund. To je tolik času, kolik vám dám, než rozpůlím vaše lebky. Moudří mezi vámi začnou utíkat teď. Vzhledem k tomu, že já mám opravdu velkou charizmu a opravdu velkou sílu, tak si myslím, že tahle ta možnost zastrašování by mohla fungovat. Takže já to jdu vyzkoušet. Ano, utíkají pryč. Ha. Krásně jsem to... Barfight, krásně jsem to vytvořil. Takže barfight je kde? Je to seřazení podle něčeho? Deník. Get out. I should stay out. Ne, to není ono. Kde je bar fight? Proč to není bar fight? Proč mi tady říkalo, že... Tvůj deník byl doplněn. I managed to defuse. OK. Jo, ještě se tady asi pokecáme s tebou. Dobrou noc. To je špatně přeložený, to je dobrý večer, to má být. Podařilo se mi vyřešit, domluvit se s těma výtržníkama. Nechápu, jak se ti to podařilo. Tady si vezmi tohleto zlato jako poděkování. Jsem rád, že jsme sem nemuseli i ty volat. No, to je všecko, co mi dáváš. Jo, myslím, že to bude stačit. Myslím, že když dám tuhle tu odpověď, tak mi dáš ještě víc, to nepotřebu. Mnohokrát děkuju, přesně tak. Dostal jsem 200 zlata. Mějte příjemný večer, pane. Ještě něco? Dobro. Jo, a zase jenom chlast, takže to neřeším.
Takže tady jsem asi všecko se všem asi pokecal. Tady s tou nad hero, to je ta, co byla tam napravo, co? Takže pokecal, ale ještě čára, s tou jsem ještě nemohl. Dobrý večer, pane, co ti, můžu nějak pomoct? Pověz mi něco o sobě, nebo řekni mi o tomto místě. Je to nejstarší hospoda v Baldur's Gateu. Zajímavý, řekni mi víc o sobě. Kdo jsem, moc toho mě není. Ta hospoda potřebovala někoho, kdo bude točit pivo. A já jsem potřebovala nějaký peníze. Můj manžel je námořník. A většinou je strašně dlouho pryč. OK. Tak já už půjdu. Tak jo, helejte se. Já teďko tenhle ten díl ukončím. Samozřejmě, že příště půjdem ven. Pokusíme se najít nějaký další společníky, uděláme šestičlennou družinu a potom nejspíš se vydáme někam na sever z tohohle města a asi bude pokračovat děj tyhle hry. To je teďko všechno a uvidíme se příště.